Po loňském čtvrtém místě se hokejbalisté Vsetína vrátili na stupně vítězů. Po sezóně slavili třetí místo druhé ligy, v současné době však řeší, co dál. Klub limituje nízký počet hráčů. V základní části mělo družstvo kolísavé výkony, které byly ovlivněny úzkým kádrem. I přesto se však Valaši probojovali do semifinále, kde podlehli Třinci. V boji o třetí místo už byli úspěšnější, když vyhráli sérii proti Porubě. V českém poháru se tým ze Vsetína probojoval mezi 8 nejlepších. I přes tyto úspěchy však tým zvažuje účast v příštím ročníku druhé ligy. Kádr není kvůli chybějící juniorské kategorii jak doplňovat a starší hráči víc končí, než aby se vraceli. Vedení klubu jedná s týmem Malenovic o prohloubení spolupráce. Pokud by jednání se zlínským klubem dopadly pozitivně, nemělo by nic bránit vsetínským přihlásit se do dalšího ročníku. Ve hře je ale i možnost dočasného konce dospělého hokejbalu ve Vsetíně. Letošní výzva s názvem Do práce na kole se konala už po 13. Ve Vsetíně se do ní zapojili téměř 300 zaměstnanců místních firem a institucí. Ti urazili na kole, koloběžce nebo pěšky téměř 81 000 kilometrů. Smyslem akce je, aby lidé zdolali zdravou formou pohybu cestu do práce a zpět. Základní pravidlo je, že každá jízda musí měřit nejméně 1,5 kilometru. Nejvíce kilometrů nazbírali týmy Labogang, Hrk, Brk, Stínovci a další. Kromě hlavní kategorie se vyhodnocovaly i dvě vedlejší určené jednotlivcům. V kategorii zelené kilometry si zajistil prvenství Radek Zgarba z týmu Galusky na kajaku. Kategorii zelené kilometry po svých ovládla Monika Galdová z týmu Hrk, Brk. V sobotu 8. července patřili kurty na vsetínské Sokolovně nohejbalu. Odehrál se zde už 27. ročník prestižního turnaje Valach Open 2023. Hrálo se ve dvou kategoriích. Výkonnostní, kde bylo přihlášeno 14 týmů, a rekreační, ve které nastoupilo 22 družstev. Pořádající NK Austin Vsetín do turnaje nasadil 5 týmů, které se utkali systémem každý s každým a dle pravidel na 2 dopady. Po bojích v základní části se do finále probojovala družstva Start Praha a Čeláko Modřice. Vítězem turnaje se po 2 výherních setech 10-7 a 10-8 stal Start Praha. NK Austin Vsetín skončil třetí, když na 2 sety zdolal Slovensko A. Kategorie rekreačních hráčů se hrála na 3 dopady. Do finále se probojovali domácí Nebojsa a Otrokovice. V bitvě hrané na 3 sety byli lepší hosté a pohár tak putoval do Otrokovic. První přípravné utkání mají za sebou fotbalisté Vsetína. Na domácí půdě se postavili proti Vítkovicím. Domácí hráči tak nastoupili poprvé v této sestavě. Zápas měl kondiční charakter a trenér protočil 18 hráčů a 2 golmany. Hrálo se vyrovnané utkání, ale domácí své velké šance nevyužili. Dvakrát neuspěl Zbranek. Další tutovky zahodili Bahounek se Stuchlíkem. Jediná branka utkání padla do sítě domácích. Vsetín tak podlehl Vítkovicím 0-1. Hashtag pomáháme. S touto značkou dobročinného projektu se budou setkávat fanoušci ledního hokeje, ale nejen ti po celou příští sezonu. Spolek Stoupa Cup a hokejový klub VHK Robe Vsetín v něm spojili síly a vyhlásili charitativní sbírku. Ačkoliv jsme říkali, že už nebudeme nic dělat, tohle je pro nás další velký krok. Po dlouholeté spolupráci s VHK Robe Vsetín jsme tuto spolupráci oficiálně spečetili pro celou vlastně příští sezónu šance ligy. Lidi jsou zvyklí na ten stopak, že tyhle projekty jsou krátkodobé, tohle bude celoroční projekt. Aktuálně koluje na sociálních sítích výzva, která má za cíl najít rodinu, jednotlivce nebo organizace, na kterých bude hashtag pomáháme peníze získávat z různých zdrojů. Pokud vaši diváci ví o někom, znají někoho, kdo by potřeboval tuhle pomoc, kdo by chtěl spolupracovat na tomhle projektu a nějakým způsobem být podpořen, ať se nám určitě ozvou. Protože není jednoduché nikdy vlastně tu osobnost nebo toho člověka najít, který opravdu se na tu spolupráci s náma dá.
Spolek Stoupa Cup není v oblasti dobročinných sbírek nováčkem. To dokazuje 7 úspěšných benefičních akcí, z nichž byla část spojena s hokejbalovým turnajem. Kolik peněz jste za tu éru vlastně Stoupa Cupu rozdali nebo sehnali pro potřebné? Včetně poslední levé nohy je to bezmála 3,5 milionu korun, které se vlastně za ty roky podařilo vybrat na ty potřebné lidi. Hashtag Pomáháme plánuje celoročně získávat finance z doprovodných akcí, které připravuje na celý ročník Šance ligy. Prodávat by se také měl speciální merch a chybět nebudou dražby dresů. Tipy na to, komu by letošní ročník charitativní akce mohl pomoci, zasílejte na e-mail pomáháme@hc-vsetin.cz. V předkole pohárové soutěže hostili fotbalisté Vsetína TJ Valašské Meziříčí. V 9. minutě otevřel skóre domácí Strachoň. O 10 minut později zvýšil vedení Vsetína Bahounek. Po půl hodině hry už to bylo 3-0, do tabulky střelců se zapsal Otépka. V druhé půlce opět dominoval Vsetín, čtvrtý gól domácích vsítil z branek. Na 5-0 dal Hruška, po něm přidali po jedné brance Stuchlík a Vítek. Hosté v 79. minutě snížili o jednu branku, když se do tabulky střelců zapsal Koleček. Vsetín tak porazil Valašské Meziříčí 7-1. V dalším kole poháru vyzve Vsetín Kozlovice.